všechno se to evidentně těmto borcům velmi asvědčí a uvidíme, jaké budou svědčit tyto podmínky, kdy krásně svítí sluníčko prakticky. Takže 16,22 na bohužel chyběla tomu tady to. Takže 16,22 na bohužel chyběla tomu tady to. Takže 16,22 na bohužel chyběla tomu tady to. Takže 16,22 na bohužel chyběla tomu tady to.